is caught. Diggs, sideline, touchdown. Unbelievable. Intercepted at the goal line by Malcolm Butler. Oh, you got to be kidding. Look at this. Vítám vás u podcastu z NFL Sideline. Od mikrofonu zdraví tradičně sportovní novinář Matěj Hyda a se mnou je tady Radim Kroblík, PR manažer České asociace amerického fotbalu. Ahoj, Radime. Taky tě zdravím, ahoj. Slyšíme se po delší době, přeci jenom off-season byla dlouhá, nebo tradičně dlouhá, ale už se blíží NFL draft příští týden. Pro mě osobně vlastně po Super Bowlu asi druhá nejoblíbenější událost celý NFL sezóny. I když uznávám, že NFL draft je často trošku přehypovaný a pak to nadšení postupně během sezóny, když panu chci vidět ty nováčky na hřišti, tak někdy tam přijde trošku zklamání, ale během toho draftu je prostě vždycky nadšení a všichni týmy samozřejmě draftujou dobře, takže já se na to ohromně těším. Ale ještě než k tomu přijdem, musíme začít informací, možná jednou z největších, takovou v podstatě tý off-season, protože pořád nedošlo k tradu Aarona Rodgersa, který se čeká, pořád nedošlo k podpisu Lamara Jacksona nebo případnému tradu, uvidíme, jak tady ta situace dopadne. Ale Jalen Hurts, vlastně možná největší hvězda posledního Super Bowlu, i když nakonec byl na té poražené straně, ale podal skvělý výkon a vůbec se mu vydařila celá sezona, tak podepsal pětiletý kontrakt na 255 milionů, nějakých 173 nebo 179 milionů garantovaných z Philadelphia Eagles a stal se nejlíp placeným quarterbackem vůbec hráčem v historii NFL. Radíme, byl to pro tebe šok takhle před draftem, protože pro mě třeba osobně, to ještě tam dodám, že pro mě trochu jo, protože jsem si říkal, že Jalen Hurts je v lize jenom chvíli, ale pak jsem si uvědomil, že on je draftovaný v druhém kole, že přece jenom tam u něj nemá ten tým tu možnost 50-year option, takže v podstatě po třech sezónách, po dvou sezónách jako starter se to v podstatě už nabízelo, ta jeho sezóna byla skvělá. Jak ty to hodnotíš, jak tu smlouvu, tak zároveň to, že v podstatě Eagles se rozhodli, že on je jasná budoucnost a že mu naplno věří a dali mu takhle velký peníze. Jak ty se na to díváš? Pro mě to až tak velký překvapení nebylo, protože ty signály toho, že jak tým, tak hráč mají zájem o to opravdu nějaký ten deal udělat, tak bylo, takže tam v podstatě byl soulad a asi bylo spíš jenom otázkou času, kdy něco podepíšou. Navíc přeci jenom opravdu Hurts, ta jeho letošní, nebo respektive loňská sezona byla opravdu skvělá a co je důležitý, tak on se prokazuje jako velmi dobrý lídr. A pokud si tohle to všechno vlastně sejde, tak si myslím, že ten tým nemá až tak moc velký problém ty peníze na takovýho hráče pustit. Takže tam si myslím, že to byl logický krok. Co si myslím, že je strašně důležitý, že ten kontrakt z pohledu týmu je poměrně přívětivý, protože když se podíváme na jeho zásah do platového stropu, tak v letošní sezóně to bude pouze 6 milionů, což znamená, že vlastně tak, jak se vždycky hovoří o tom, že v momentě, kdy podepíšete quarterbacka, tak budete mít problém kolem něj postavit tým, tak to rozhodně nebude platit pro letošní rok a většinou se pouze hovoří o tom, kolik ten hráč dostane celkem, na kolik je to let a kolik jsou garantované peníze, což jsou samozřejmě důležité informace. Nicméně z pohledu toho, jestli ten tým bude mít nějakou větší nebo horší šanci pro to postavit ten tým komplexně, tak je vždycky důležitý ten zásah do platového stropu. A ten pro Hurtse je strašně, strašně přívětivý pro tým, protože 6 milionů letos, 13 milionů za rok, v roce 2025 to bude 21 milionů, což je pro quarterbacka stále pořád málo. A v roce 2026 to bude 31 milionů, což se ale zase dá počítat s tím, že ten platový strop bude mnohem vyšší. A i tak to není nějak extrémní raketa, která by tomu týmu měla svazovat ruce. Takže v následujících čtyřech sezónách se dá říct, že smlouva quarterbacka vůbec není žádný problém pro budování týmu. Takže z tohohle pohledu je to velká výhra pro Eagles a vždycky je potřeba opravdu ten kontrakt brát takhle komplexně. Takže z tohohle pohledu si myslím, že je fajn jak pro hráče, který si to rozhodně zasloužil. Vždycky otázkou je, jestli ty kontrakty po jedný vydařený sezóně, jestli to není trošku jako unáhlený, nicméně myslím si, že Hurts je asi spíš ta výjimka, kde mi to taky dává smysl. A co si myslím, že je strašně důležitý pro ostatní týmy, je, že ten kontrakt není plně garantován, což si myslím, že mají radost hlavně v Baltimoreu, možná mají radost i u Chargers a u Bengals, kde přece jenom taky očekáváme, že ty kontrakty pro quarterbacky budou. Takže druhá věc, kterou si z toho já odnáším, je to, že
ty garantované peníze nebo ten plně garantovaný kontrakt byl u Watsona asi pouze výjimkou a teď se hold zase vrátíme k tomu, že ne všechny peníze budou garantované. Já si právě říkám, jak teď asi vypadá i v Clevelandu, protože přeci jenom nejenom, že dali plně garantované peníze Deshaunu Watsonovi, ale Deshaun Watson v té minulé sezóně, já vím, že odehrál jenom 6 zápasů, ale patřil k nejhorším quarterbackům celý ligy, byl horší než Jacoby Brissett. Teď ta investice nevypadá vůbec dobře. Na druhou stranu já pořád věřím, že si myslím, že je schopen se trošku vrátit k tomu hernímu výkonu, jako předváděl z kraje své kariéry v Houstonu. Ale každopádně souhlasím s tebou, že pro Chargers, Bengals a Baltimore, i když tam jsem já už trošku se přiznám, že mi nějak docházejí slova k tomu, jak to dopadne, a už jenom čekáme, jak to dopadne mezi Lamarem Jacksonem a Baltimorem, jestli dojde ke nebo jestli podepíše dlouhodobou smlouvu, nebo prostě nakonec bude vyměněný. Přiznám si, že tohle story, který je v podstatě jedno z největších v NFL off-season, už mi, až bych řekl, trochu leze na nervy. Co ale o tobě vím, samozřejmě radíme, že když rozdělíme quarterbacky na takový ty, kteří jsou lepší po zemi nebo mají velkou sílu po zemi a zároveň ty typu třeba Toma Bradyho nebo Peytona Manninga, který prostě dominují v té pasové hře, tak ty jsi výrazně větší fanda ty druhé skupiny. Já se přiznám, že taky, ale řekl bych, že možná nejsem tolik kritický k tím dobře pohybově vybaveným quarterbackům. A Jalen Hurts tam mezi ně patří. Je to hráč, který je podobný jako Justin Fields nebo samozřejmě Lamar Jackson. I když si myslím, že v té poslední sezóně ukázal, že i vzduchem, tím, jak má velmi kvalitní zbraně, jako je Devante Smith a jako je AJ Brown, i Dallas Goedert, jako velmi kvalitní tight end, takže si dokáže i vzduchem poradit. I proto se těhle zeptám, jako přeci jenom je to kotr, který hodně vyniká po zemi, tam vždycky hrozí to zranění trochu víc, přeci jenom, když se hodně pohybuje a musí běhat v tou obranou soupeře. Nepřijde ti to až možná trošku velký risk, že to je fakt pořád jenom po té jedné sezóně, anebo prostě to, že, a to mě třeba se přiznám u Jalen Hurts hrozně překvapilo, fakt to, jak se všude zmiňuje, jak je to neuvěřitelný líder, jak je to hráč, který fakt takový ty klišé trošku, že je první na hřišti a poslední odchází, a že fakt jako, ale to jsme třeba mohli vidět i po tom Super Bowlu, kdy mluvil o tom skvělém výkonu, který podal, který ale nestačil na to vítězství, že to je jenom část jeho cesty a že rozhodně vůbec nic nezdává, tak je fakt jako opravdu sympatický projev od tohohle pořád vlastně jenom 24-letýho hráče, jako když na to moc nevypadá, tak je opravdu hodně mladý. Tak není to za tebe risk, nebo prostě si myslíš fakt, že takovýhle lídr, jak se o něm mluví a to, jakou měl sezonu a jak Philadelphia má vystavený tým na papíře možná nejlepší vůbec v celý NFL? Takhle, zdravotní riziko je vždycky jako velký problém u quarterbacků, který hodně rádi běhají po zemi. Nicméně za mě je trošku rozdíl mezi Hurtsem a mezi třeba Lamarem Jacksonem anebo i Marim v Arizoně, protože jeho stavba těla je dramaticky jiná. Já si myslím, že Hurts spíš vypadá jako Cam Newton a u něj v těch jeho prvních sezonách, kdy opravdu byl, řekněme, na špičce NFL, tak ukázal, že by to neměl být žádný problém. Takže já si myslím, že tady, jak jsem trošku jako vždycky skeptický u quarterbacků, který jsou primárně orientovaný na běhovou hru, tak za prvý Hurts je na to fyzicky dobře vybaven a za druhý si myslím, že on se neuvěřitelně zlepšil v té pasové hře a tam si myslím, že udělal velký skok a proto si myslím, že už to není pouze jenom o jeho běhání po zemi, ale je to o té kombinaci, že zvládne obojí, plus je na to dobře fyzicky vybaven, takže a je to velký dříč, takže si myslím, že opravdu a ten kontrakt není nějak extra dlouhý, takže si myslím, že opravdu on vlastně v tom svým nějakým primeu bude asi jako opravdu si myslím fyzicky ještě schopen hrát tu hru, kterou on může vyznávat, to znamená kombinaci jak po zemi, tak vzduchem. Samozřejmě tenhle ten styl bude potom trošku problematický, až se přehoupne přes 30. Tam už se trošku obávám, že to bude muset výrazně zlepšit tu pasovou hru, ale dokud je takhle mladý, tak si myslím, že to vůbec není žádný problém. Kdo mě překvapil s tím srovnáním s Kevem Newtonem, protože to je přece jenom dvoumetrová
hříčka přírody. Fakt jako jeden z největších a zároveň jako jeho nejsvalnatější. Jo, ale podívej se i na herce a když si dáš na YouTube nebo do Google jeho tréninky jako v posilovně, tak jako on je taky velký zvíře. Jako, jak je schopen dřepovat a co zvedá za váhy, tak on jako stavbou těla má daleko do Lamara Jacksona, který je takový párátko, že tam bych se vždycky jako bál toho, že se zraní, ale herce stavy úplně jinak. Je podsaditější, určitě má nižší těžiště, zase je menší, že má nějakých 185 cm. Já jsem na to zvědavý, ale si myslím, že možná ten největší rozdíl je to, že má ve Filadelfii možná nejlepší ofenzivní lineu v celé lize. To si myslím, že jako obrovská výhoda k tomu jeho stylu, tím, že se zlepšil v té pasové hře. Dovolím si říct, že vlastně teď bych řekl, že možná i lepší než Lamar Jackson, který ale zase má tu MVP sezonu za sebou. Já jsem na to zvědavý, přiznám se, že jsem jako trošku. Jako pořád jsem si říkal, že to možná bude spíš otázka až v sezóně nebo po sezóně, že přece jenom pořád má za sebou ten jeden skvělý ročník. Na druhou stranu musím objektivně přiznat, a v tom, když si asi i trochu posypal hlavou popelem, já jsem mu moc nevěřil po vlastně té první sezóně jako starter. Myslel jsem si, že to prostě bude krátkodobý řešení. A tím, že Philadelphia má letos na draftu, o kterém budeme za chvíličku mluvit, dvě první kola, tak jsem si trošku čekal, že to bude možná jenom dočasné řešení a že letos budou draftovat quarterback, ale naprosto mi vytřel zrak, musím přiznat, že to bylo pro mě největší překvapení té sezóny a ještě víc jsem byl šokovaný, jak zvládnu neskutečně ten Super Bowl, jak dominantně hrál, takže jako těžko budu spochybňovat rozhodnutí Philadelphia Eagles i vidět, že si tu smlouvu zaslouží a samozřejmě mu nepřeju, aby se zranila, tak doufám, že bude zdravý a že bude podávat ty výkony jako letos i v dalších sezónách a v Philadelphia díky té slabší NFC, hlavně slabší z pozice quarterbacku, si myslím, že má mít i v následujících sezónách velkou šanci na to uspět. Posledujeme se do draftu nebo máš ještě něco? Poslední věc, já si myslím, že tak, jak ty jsi tady trošku zvážil nějakou skepsi, jestli to nebylo moc brzo, tak to si myslím, že byl třeba úplně výborný příklad loni s Kylerem Murrayem, kde tam si myslím, že opravdu došlo k tomu podpisu moc brzo, nebyl tam sebe menší důvod vlastně se k tomu nějak unáhlovat a tam jsem ty obavy měl jako určitě, protože přeci jenom Murray nebyl úplně jako, nebo není známý tím, že by byl skvělý lídr, že by to byl dříč, což jsou dvě věci, které od quarterbacka potřebujete a který naopak Hertz má jako, dá se říct, jeho plus. Takže tady proto já jsem v tomhletom poměrně jako optimista, protože si myslím, že on má všechny předpoklady, aby nadále hrál na té úrovni, co hrál oni. Souhlas, Kyler Murray, přeci jenom právě, jak jsem říkal, byl to první kolo, měl tu nebo Arizona měla tu možnost 50-year option, tam nebylo kam spěchat, Philadelphia tam byla trošku v jiný situaci, tak jenom tak jako ke srovnání a navíc o Marem se mluví o tom, jak přece jenom není, je úplně on vlastně opak děl na herce, že to není zrovna pracant, není to takový ten lídr, za kterým by šli spoluhráči, JJ Watt se v jednom rozhovoru vlastně už po konci kariéry, nebo odmítl vlastně odpovídat na otázku ohledně Kyla Murrayho, protože asi ho nechtěl úplně schodit před médiem a byli i někteří spoluhráči, kteří se do něj docela opřeli, takže tady je vidět, že je obrovský rozdíl a Philadelphia zřejmě takhle aspoň pozdálí vypadá, že je v dobrých rukou. Pojďme na draft, kde samozřejmě nejvíc jako každoročně se nemluví o quarterbackích. Myslím si, že je téměř jistota, že první hráč na draftu bude quarterback. Myslím si, že v tuhle chvíli už je i téměř jasný, kdo to bude, ale samozřejmě draft velmi často bývá to nejhodně překvapení. Nakonec první volbu draftu má Carolina Panthers, která tradovala se Chicagem z devítky na jedničku, potřebuje quarterbacka, naopak Chicago věří, že ho má, to potvrdí až následující sezóny nebo následující sezóna. Každopádně tradovala dozadu Carolina na první pozici. Nejvíc volkom se mluví je quarterback Alabamy Bryce Young, který kdyby měl ideální vejšku a ideální váhu, o který si myslím, že to je možná ještě víc, ani ne o té vejšce, ale hlavně o tom, jak je drobný, jak je to fakt jako v podstatě hráč, který nemá moc postavu hráče amerického fotbalu, tak by se vůbec nebyly pochybnosti o tom, že bude jedničku draftu, protože jeho talent, jeho čtení hry, jeho pasová hra je na velmi vysoký úrovni podle scoutů. V podstatě jediný ten strašák je ta jeho váha, ta jeho drobná postava. Jak ty se díváš na Bryce Younga a myslíš si, že Carolina nebude tak jako víc o tom přemýšlet, nevíme třeba jinýho quarterbacka,
a půjde o tomhle talentovaným klukovi s Alabamy? Jo, souhlasím vlastně tak, jak si ho popsal, tak s tím v podstatě souhlasím. Já si myslím, že tam prostě není ani jiná jako pořádná jako alternativa. Že zatímco vlastně všichni quarterbacki, kteří jdou do letošního draftu, tak se dá říct, že si sebou nesou nějaký problémy, které ten tým bude muset s nimi řešit a trošku ten development opravdu jako dát tak, aby ty kluci dorostly na NFL úroveň. A u Younga je trošku specifický to, že ten jeho limit je prostě výška váha, což se samozřejmě blbě trénuje, to už se moc vytrénovat nedá, ta váha možná ještě jo, ta výška už úplně ne, ale dá se s tím asi nějakým způsobem jako pracovat, tak jako Drew Brees byl schopen hrát na vysoký úrovni a nebyl o moc vyšší než je Young, takže já si myslím, že tam je to logická volba, protože kromě výšky a váhy ty ostatní aspekty má Young opravdu excelentní, takže já si myslím, že jsou komfortní v tom tenhle ten jeho nedostatek nějakým způsobem zamaskovat nebo trošku manažovat a ty ostatní parametry prostě mu umožňují být starter na NFL úrovni, což prostě u těch ostatních quarterbacků, který jdou do draftu, tak tam ten otazník je za mě mnohem větší. Jo, největším konkurentem, aspoň podle predikcí, by měl být quarterback Ohio State CJ Stroud. Na druhou stranu si myslím, že v těch posledních dnech až týdnech se to trošičku mění, že ještě dva měsíce zpátky si myslím, že to byl téměř vyrovnaný boj, tak jako mluvilo o obou hráčích, ale v tuhle tu chvíli Bryce Young podle isáskové kanceláři jasný favorit a CJ Stroud naopak, jestli já nevím, jestli zaznamenal třeba v posledních dnech takovou jako kritiku na něj v tom, že třeba nedopadl v takových těch quarterback testech vůbec dobře, že aby naopak nedopadlo propadnutí. Jak ty vidíš tu druhou pozici Houston Texans, kteří si v podstatě v posledních minutách základní části NFL vlastně přišli o tu první pozici a teď se hodně spekuluje o tom, jestli vůbec půjdou po quarterbacku, jestli třeba nevím nejlepšího defenzivního hráče nebo jestli nevím nějaký ofenzivního tekla. Jak ty vidíš tu pozici Houstonu? Myslíš si, že si tě strach bude dvojka nebo třeba případně jiný quarterback, myslím si samozřejmě o Anthony Richardsonovi nebo Willu Levisovi, ale tam přece jenom těch otazníků ještě víc. Jak to vidíš? Jak si myslíš, že bude? Nesnažíme se tady úplně o mock draft, ale to přece jenom ta druhá pozice Houston je hodně zajímavá. Jak myslíš, že bude volit? Takhle, ty pozice jsou zajímavé nejenom Houstonu, ale v podstatě dá se říct, že draft a to opravdový drama si myslím, že začne opravdu na té druhé, třetí, čtvrtý pozici, to znamená, že Texans, Cardinals a Colts, tam si myslím, že bude tyhle ty picky budou asi nejzajímavější z letošního draftu, protože v momentě, kdy Carolina si vybere Younga, tak potom to bude dost velká neznámá a těch cest, kudy se ten draft může vydat, je pak velký množství a každá ta cesta bude mít naprosto dramaticky odlišný to, jak ten draft dopadne. Takže zatímco dřív to vypadalo, nebo ještě před pár týdny, měsíci to vypadalo, že Texans a Colts jdou určitě po quarterbackovi a naopak ještě někdo ze zadu může skočit a případně ještě by mohli draftovat quarterbacka i Seahawks a možná i Raiders, tak najednou to vypadá, že to nemusí být až tak žhavý z quarterbacky, protože na jednu stranu je logický, že ty týmy, které potřebují quarterbacky, tak logicky budou chtít vybírat quarterbacka v prvním kole, tam přece jenom by měla být ta šance dostat se na toho nejtalentovanějšího hráče. Nicméně, když volíte čtvrtým, pátým nebo druhým pikem, tak prostě byste měli mít jistotu, že volíte hráče, který v tom týmu, dá se říct, že hned bude hlavním lídrem a naopak máte jako předpoklad tomu, že bude dominantní jako v celé lize. A pokud prostě hold na tom draftu jsou quarterbacki, u kterých jsou ty otazníky, že v podstatě nevíte, jestli vůbec budou schopni být startery v NFL, tak to, že vy vyplejtváte druhý pick na někom, po kom za dva roky zjistíte, že to nevyšlo, tak ono, pokud místo toho zvolíte defenzivního enda nebo levýho tekla, kterýho budete mít následujících 10 let, tak to možná jako lepší varianta. Takže já si myslím, že hodně záleží na tom, jak ty quarterbacki
za Youngem, jak si vedli na těch různých testech a rozhovorech, které pro veřejnost jsou prostě uzavřený, takže my v podstatě nevíme, co si ty týmy o hráčích myslí. A pokud prostě bohužel, ať už Stroud nebo Richardson nebo Levis prostě neprokázali to, že jsou schopní být na úrovni starterů, tak hold ty týmy se musí logicky pohlídnout někam jinam. Takže za mě to bude strašně zajímavý ty picky mezi druhým až čtvrtým, pátým pickem. Tam si myslím, že ten draft se bude hodně jako rozhodovat, jak to dopadne. A vůbec bych se nedivil, kdyby Texans nešli po quarterbackovi. U Colts si myslím, že tam přeci jenom může být trošku větší tlak na to už konečně nějakého quarterbacka mít, protože ty poslední roky byly v tomhle tom, jak každý rok měli jiného veterána, tak se možná rozhodnou jít o 180 stupňů a zvolit nováčka. Akorát, že největší problém je, když zvolíte quarterbacka a pak potřebujete ještě dalšího quarterbacka, který by hrál. Takže myslím si, že to bude hodně zajímavé. U Colts je ta situace mnohem těžší za mě, protože jsou na čtvrtý pozici a přece jenom může se klidně stát, že na ně zbyde až třetí, možná dokonce i čtvrtý quarterback, a to nevím, jestli je úplně řešení v té jejich situaci. Na druhou stranu dokáže si třeba představit trade mezi Houstonem a Indianapolis Colts, aby se Indianapolis dostali na tu druhou pozici, vzali toho druhého nejlepšího, i když na druhou stranu mají všichni otazník. Já jsem jako souhlasím s tebou, myslím si, že od té druhý, až možná po nějakou tu šestou, sedmou pozici, to bude nejvíc zajímavý. Myslím, že Arizona na trojice není vůbec tajemstvím, že to je tým, který by chtěl dolů, který by chtěl podobně jako Chicago na jednice nabrat prostě víc z těch draft pozic tím tradem dozadu, a vůbec mě nepřekvapilo, kdyby tomu došlo. Jak ty se díváš na Richardsona a Vila Levise, další dva quarterbacky, o kterých se hodně mluví? O Levisem si pamatuju, že jsem mluvil už jako před rokem, ale že on neměl tu poslední sezónu taky moc dobrou. Myslím, že tam bylo zranění, bylo tam hodně interceptionů. Ale rok zpátky jsem o něm jako mluvil hodně, že to je velký talent. Richardson zase naopak fyzicky možná nejlíp připravený quarterback v historii. Možná po Kemu Newtonovi, si dovolím tvrdit, na draft, ale jeho herní zkušenosti jsou naprosto minimální, jenom 13 zápasů na college, to je opravdu velmi nízký číslo. Jako fanda Chicago si dobře vzpomínám na Mitcha Trubiskyho, který měl podobný číslo jenom jednu sezónu v Severní Karolíně, a přeci jenom tenhle experiment úplně dobře nedopad. Jak myslíš si, že se to projeví u těch dvou? Kdo myslíš, že z nich třeba půjde dřív? Myslíš, že Richardson díky těm fyzickým dispozitím je tak lákavý, že může jít třeba i v top 5? Nebo se prostě oba dva spíš jako propadnou a budou tam hráči, o kterých ještě za chvilku budeme mluvit, v nějakých těch nejlepších na různých pozicích, kteří by měli mezi těma quarterbackama se dostat tý top 500, top 10. Jak vidíš tyhle ty dva quarterbacky? No, bude dost záležet, jak opravdu ty týmy o nich jako přemýšlí. To znamená, že pokud Colts vidí Richardsona jako opravdu šanci na to dostat se na neuvěřitelný talent, který on fyzicky určitě je, plus vlastně jejich head coach vlastně Steichen, který přešel z Eagles, tak by v podstatě jako tam si dokážu představit, že by to dávalo nějak jako smysl. Ale otázkou je, jestli opravdu ten tým vidí, že Richardson má šanci se na té NFL úrovni jako prosadit, což si nejsem úplně jistý. Takže buď půjdou z draftu velmi rychle, a nebo si myslím naopak, že budou začínat jako trošku propadat, protože přeci jenom v momentě, kdy tyhle ty týmy uvidějí, že to není úplně to pravý a půjdou po jiných hráčích, tak potom si myslím, že se můžeme jako dočkat toho, že Richardson i Levis jako si chvíli počkají na to, než někdo vytáhne. A takže myslím si, že opravdu to hnedka ten druhý pick jako hodně rozhodne, jestli Houston prostě neuvidí ani Strouda, ani Richardsona, ani Levise jako adekvátní volbu, tak je dost pak pravděpodobný, že stejné myšlení budou mít i ostatní týmy a tyhle ty quarterbacky můžou propadat. A je důležitý říct, že historie úplně jako nenahrává tomu brát quarterbacky v top 5. No, myslím, že pokud nemáte vyloženě talent na úrovni Joe'a Burrowa, tak potom většinou tyhle ty picky dopadají dost katastrofálně, protože ty týmy většinou nějakým způsobem toho quarterbacka draftujou dřív, než by asi jako měli z nějaký
jak to říct, no, nějaký prostě z nutnosti vzít nějakého quarterbacka, přestože reálně tam je mnohem víc jiných hráčů na jiných pozicích, které by měli vzít přednostně, takže tohle to takový jako unáhlení se, nebo taková ta motivace vzít quarterbacka za každou cenu velmi často vede k tomu, že ty quarterbacki z top 5 potom úplně nedopadnou podle představ, takže já bych se vůbec nedivil, kdyby tyhle ty quarterbacki začaly propadat někam níž a naopak, jak Houston, tak Colts nakonec se vydali úplně jinou cestou. A zcela upřímně ještě do toho skočím, jako když bych si měl vybírat, tak možná bych jako i pro Colts a možná i pro Texans bych jako přemýšlel o variantě jako tradovat pro Jacksona, protože tam aspoň už je jako jistota, že víme, co ten quarterback je schopen na NFL úrovni udělat. Takže jako než brát nějaký opravdu velký otazníky, tak jít tady na jistotu, byť to bude stát hodně peněz, ale přeci jenom ta míra jistoty, že se trefíte, je mnohem větší než u těch quarterbacků. Souhlas. Za mě v pozice Indianapolis Colts, který potřebují startera, a já se přiznám, že Richardsona rozhodně v první sezóně jako startera nevidím. Myslím, že ani Will Levis taky úplně ne. Takže v jejich pozice by mi dávalo smysl. Když na ně tak jako v těch prognozách vychází až ten třetí quarterback, tak to jsem si měl, Lamar Jackson je jednoznačně lepší varianta. Vůbec mi přijde, že Lamar Jackson je tak ten poslední rok. Já chápu ty zranění a další věci, ale přijde mi, že je trošku podceňovaný pořád to borec, který má MVP ve svý zadní kapse u kalhot, to se přece jenom málo kdo může pochlubit, takže tomhle toto, ale Klamar by možná třeba po draftu, protože já jsem trošku zvědavý, jestli se náhodou na draftu něco neupeče, čeká se trade Aaron Rodgers, ale třeba i s Lamarem Jacksonem se něco stane, uvidíme. Já bych se teď posunul k tím dalším hráčům a teď se jako ne, že bych si dovolil říct, že tenhle ten draft je špatný. Ale když tak jako skauti hodnotí ty hráče na letošní draft, tak v podstatě jenom tři jména označí jako za budoucí hvězdy, nebo za takové jistoty, kteří by měli být jako opravdu dominantní hráči v NFL. Jedním je, a o tom jsme mluvili, Bryce Young, tam, ale je tam ten otazník té výšky. Druhým je Jalen Carter, který v podstatě asi kdyby Chicago zůstal na jedničce, tak by možná velkou pravděpodobností mohl být jednička, jenomže pak se tam by rojily problémy mimo hřiště a zároveň neúplně ideální příprava na jeho pro day, takže se hodně očekává, jak moc se Jalen Carter propadne. A třetím hráčem je, a teď mi vypadlo jméno, ježišmarja, running back, jo, Bijan Robinson. Jo, to je až takový třetí hráč, který podle scoutů by to opravdu měl být jako elitní running back v NFL, něco jako je Barkley nebo něco jako je Derek Henry, fakt jako velmi zajímavý prospekt, ale je to prostě running back, to není hráč dneska, který by se, Barkley sice byl jako dvojka draftu, ale přece jenom ta doba se posouvá, dneska už running backy se berou později a později. U ostatních hráčů, kteří se tak jako spekulují, že by měl být v té top 10, je tam těch otazníků jako výrazně víc. A proto si myslím, že vlastně, když jako v každou chvíli člověk vidí mock drafty, tak si myslím, že to nakonec může všechno jako úplně jinak letos. Že si hráči, kteří jsou mock drafty na 20. pozici, by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby byli klidně i v top 5, protože si myslím, že každý ten tým to bude mít trošku jinak. Jako hodně scouti mluví o tom, že to je opravdu jako vyrovnaný draft, že tam nejsou jako takový úplně elitní hráči. Samozřejmě hodně se mluví o Willu Andersonovi, který měl podobně jako třeba Will Levis, quarterback, tu předminulou sezónu skvělou a vypadalo, že to je prostě budoucí Hall of Famer, ale ta loňská sezóna v Alabamě už tak dominantní nebyla a mě by vlastně třeba tolik nepřekvapilo, kdyby nakonec se taky jako trochu nepropadl, že by tam někteří jiní hráči vyletěli. Jak tady to ty radíme, vidíš, souhlasíš se mnou v tom, že Carter, Young a Bijan Robinson, omlouvám se, že jsem na něj zapomněl, že to jsou jediní takové jako elitní hráči, nebo asi elitní prospekty, tak to je asi lepší označení, a že tam pak jako se ten draft může vyvíjet úplně třeba hodně překvapivě. Vyletět hráči, kteří třeba jsou v draftech jako na 20, na 15., 10., 13., 20. pozici, že vylítnou a že naopak hráči, jako je třeba Will Anderson nebo Jalen Carter kvůli těm problémům, že se můžou trochu propadnout. Jak vidíš tu situaci v té jako top 5, top 10 draftu?
No ten draft mi přijde trošku zvláštní v tom, ve srovnání s nějakými posledními drafty, za prvý v tom, že nejsou tam úplně ty nejelitnější receivři, to prostě v minulých letech to bylo co rok, to prostě 5-6 opravdu jako elitních receiverů, o kterých se mluvilo prostě vlastně non-stop, tak to se dá říct, že letos až v takový míře není. Za druhý mi přijde, že ani pass rushery tam úplně jako nejsou tak, jak loni vlastně šli první dva hnedka, tak si myslím, že přestože o Andersonovi se mluví, tak i tak si nemyslím, že by byl na takový úrovni, že by to byla úplná tutovka, protože jak jsi zmínil, ta jeho loňská sezona už nebyla až taková. Takže v čem je ten draft za mě trošku specifický, je u absence těch dvou prémiových pozic a naopak, kde je to trošku zvláštní, že ten draft by letos měl být hodně široký na tight endy, dokonce i v prvním kole. A těch tight endů, který by mohli jít v prvních dvou kolech, by mohlo být velký množství. Takže ten draft vypadá, že je velmi silný na tuhletu pozici. U running backů, tak jak jsi zmínil, tak bohužel si myslím, že ta doba už je dávno pryč, že by někdo bral v top 10 running backa. I když to bude nějaký opravdu generační talent, tak hold to, že ta pozice většinou sebou nese to, že by ty hráči nemají tak dlouhou kariéru, tak to bohužel jim vždycky bude hrát v jejich neprospěch. Myslím si, že jak jsi zmínil, tak Robinson si myslím, že když by se dalo stranou, jakou hraje pozici, tak možná kromě Younga by byl určitě před všemi ostatními quarterbacky, který jsou na draftu. Takže tam bohužel running backi v tomhletom asi budou dlouhodobě vždycky bití. Takže já si myslím, tak jak jsi zmínil, ten draft může dopadnout hodně všelijak, nejsou tam vyloženě jména, který by už dopředu se jim dávalo, že to budou jako v síni slávy, ale to vůbec jako v podstatě nic neznamená, protože ten draft je specifický v tom, že naopak velmi často se o všech hráčích mluví jak o budoucích superstar a ono to většinou jako úplně ne vždycky dopadne. Takže to, že tam nejsou vyloženě jména v top 5, v top 10, o kterých bych se mluvil na každém kroku, za mě to není jasnou garancí toho, že nakonec tenhle ten draft nevyprodukuje elitní hráče. Takže v tomhle tom je to trošku taková jako neznámá. A vůbec bych se nedivil, kdyby naopak jsme potom viděli, že z toho draftu zešli skvělí hráči, akorát se o nich zatím jako neví. Takže a proto je to i výhoda pro týmy, který mají picky až v 10. až v 31. picku, protože opravdu jako je velká šance si vybrat nějakého dobrého hráče a toho potom nějakým způsobem development k tomu, aby se z nich staly jako budoucí hvězdy. Takže každý draft je trošku jinačí a tenhle ten je zvláštní v tom, co jsem asi říkal. Tenhle draft je hlavně tou šířkou, to je v podstatě, co na tom diskopti nejvíc chválí. A v tomhle mi trošku připomíná ten loňský, že jako říkáš, že vlastně největší síla toho draftu je mezi třeba 15. až 50. pozicí, že tam jsou jako velmi kvalitní hráči. Takže si myslím, že jako druhý kolo bude vlastně podobně jako letos, jako velmi, velmi zajímavý, že se někteří hráči možná budou trochu propadat i proto třeba, jak jsem zmínil u Arizony, že vlastně na té trojice ani moc zůstat nechci, že bych chtěla spíš dozadu a mít víc z těch pozic Chicago, že ho tradovalo dozadu. I to, že tím, jak Chicago sledují nejvíc, tak hodně médií se mluví o tom, že by i z té devítky možná chtěli ještě trochu jít dozadu, aby zase nabrali nějaký třeba třetí kolo, možná i třeba pozdní druhý. Takže v tomhle to by, ale tím bych taky, jako souhlasím s tím, že nejde jako podceňovat ty hráči, by tam nebyli kvalitní. Jako myslím si, že na té defenzivní léně a ofenzivní léně to je jako hlavní síla, souhlasím s tebou naprosto v tom, že wide receiver asi jediný, který tam vypadá jako velmi zajímavý prospekt, mně přijde Jason Smith Jigba z Ohio State, který vlastně, že wide receiver CJ Strauda, který v loňské sezóně byl zraněný, ale v té sezóně předtím, kdy tam byl i Olave, který dominoval v letošní sezóně v dresu New Orleans Saints, tak on měl lepší sezónu než on, takže no a vlastně tam byl i Greg Wilson, jo, který hrál velmi dobře v New Yorku Jets, takže tohle si myslím, že je wide receiver, který je sice takový, je to spíš slot receiver, ale který je jako velmi zajímavý a nepřekvapilo by mě, kdyby šel docela vysoko, ale u těch dalších tam je hodně jako otazníků a možná třeba Dave Flowers je jako velmi zajímavý, ale je to prostě malý prcek, tak a to mají vždycky jako trochu těžší. Takže souhlasím s tebou, že na wide receivery to není zase tak zajímavý draft, jako byly v těch posledních sezónách. Já tam opravdu vidím ty ofenzivní, defenzivní line asi největší
největší sílu. Máš nějakého hráče, který se třeba teď, když se koukáš aspoň na nějakou top 10, top 15 hráčů, který se z nějakého oblíbil, který ti přijde zajímavý, kterým jako hodně věří, že by, protože právě, že ten draft je prostě hrozná loterie, za prvé zranění, to je jeden obrovský faktor, a druhý to, že prostě přece jenom jako ne každý se dokáže adaptovat na ten fotbal v NFL. Máš tam nějaký hráč, který se ti třeba líbí a nezlobil by se, kdyby ho Patriots vzali, nebo to tak jako nějak zase tak úplně neprožíváš, že by se tam našel nějakého svýho koně? Abych řekl pravdu, tak já úplně nemám ze svého pohledu nějakého oblíbence, u kterého bych doufal, že Patriots ho vytáhnou, protože mě už tak nějak trošku minulost naučila, že není úplně dobrý se citově vázat ke konkrétním hráčům, protože ta pravděpodobnost, že váš oblíbený tým zrovna vybere hráče, který ho chcete, tak je poměrně nízká. Takže já si pamatuju, když jsem chtěl, aby Patriots draftovali JJ Watta, tak to pak nedopadlo. A od té doby jsem si řekl, že na tyhle ty nějaký přání radši nebudu vůbec dávat, takže úplně z tohohle pohledu nemám. Nicméně ten draft si myslím, co mě vždycky zajímá víc, jsou různý příběhy. Za mě ty dva asi nejzajímavější jsou, ať už Bryce Young, jestli bude opravdu schopen potom na tom hřišti ukázat, že výška váha pro něj není zásadní faktor a bude schopen se opravdu prosadit, tak to si myslím, že je velmi zajímavý. A trošku, nebo hodně jiný příběh, ale neméně zajímavý je pro mě Jalen Carter, jak on se bude prezentovat před draftem, během draftu a po draftu s tou závažnou situací mimo hřiště, což bohužel tyhle ty hráči občas mají takový ten větší škralob, kdy to je problematický a je za mě důležitý, jak se s tím ten hráč, ale i ten tým, jak se s tím jako popasuje. Takže tohle si myslím, že jsou takový dva nejzásadnější příběhy, ale rozhodně si myslím, že obecně draft je hodně specifický v tom, že ten draft skončí a vůbec vlastně nikdo neví, jak to dopadlo, protože to uvidíme až spíš za několik let, jestli ty hráči se opravdu prosadili, v tom je to trošku specifický, takže já obecně bych doporučoval nevázat se na konkrétní hráče, protože pak budete zbytečně zklamaný, takže spíš si užít ten draft a to, že je to období nějakého optimismu, kdy každý tým věří, že se výrazně zlepšil, a takže je lepší v to doufat a užívat si to v klidu, než se fixovat na to, že váš tým musí draftovat konkrétního hráče. Já si myslím, že jediný, kdo se může nějak citově vázat k hráči, je ten, kdo draftuje první. Pokud nás poslouchají nějaký fanoušci Carolina Panthers, tak možná tam bych chápal, protože si budou hledat sympatie k Bryce Youngovi a myslím, že to není nějaký problém, protože na mě, jako když jsem poslouchal rozhovory s ním, tak jako působí jako velmi sympaticky. Takže se přiznám, že mu budu fandit a jsem zvědavý, jak se bude vyvíjet ta jeho kariéra i přes ty fyzické limity, protože jako talent určitě má. Já k tomu dodám pár takových jako men, který se hodně spekulují, že budou vysoko, že cornerbacki jako Christian Gonzalez a Devon Witherspoon jsou jako velmi talentovaný, že by oba měli jít v top 10 draftu. Přece jenom i v loňském draftu bylo vlastně trojka a čtyřka byly cornerbacki, takže na ně dva jsem zvědavý. Hlavně Christian Gonzalez z Oregonu si myslím, že jako opravdu velký talent. Jak jsem zmiňoval ty ofenzivní line, tak Paris Johnson Jr. z Ohio State, tam se jako predikuje, že by to měl být opravdu kvalitní left tackle v NFL. Peter Skoronsky, fanda, protože ten je za Northwestern, tak to samozřejmě Chicago nebo jo, média hodně sledujou, ale zároveň myslím si, že jeho děda hrál za Green Bay a on sám jako velký fanouškem Green Bay Packers, takže tam bych se vůbec nedivil, kdyby byl rád, kdyby se třeba propadl na 14 a Green Bay by si ho vzali. Zajímaví hráči za mě jsou ještě Tyree Wilson. To je, tam si myslím, že to je takový jako největší konkurent Jalena Cartera na té pozici. I když on je víc edge, on je víc jako něco jako Will Anderson, ale jako masivnější. Will Anderson na mě působí jako... Já jsem vůbec zvědavý, jak se bude vyvíjet ta kariéra Andersona, protože říkám, to je, já už si pamatuju před rokem, jak se o něm strašně mluvilo, jak to je jako něco jako Von Miller, že to je prostě generační edge rusher. Ale vlastně ta jeho letošní sezóna tak dobrá nebyla a já když ho viděl, tak na ně působí jako takový hrozně drobný, prostě jako na to, že to má být hráč, který
který má jako dominovat v souboji s teklama, tak mě přijde fakt jako, mě spíš přijde jako linebacker prostě, že bych ho viděl někde úplně uprostřed obrany, než nějakého edge rushera, takže na něj jsem hodně zvědavý. A ten Tyree Wilson naopak, ten si myslím, že jako dominantní, silný, tak to je to. A mně se líbí, to je asi můj jako nejoblíbenější hráč, tak to je Lucas Van Ness z Iowa, kde vlastně on ani nebyl jako starter, kde byl v podstatě jenom v rotaci, ale tam je to, co jsem tak jako pochopil, nejsem zase takový, že bych jako sledoval college football, to se přiznám, ale v této univerzitě se hodně mluví o tom, že mladí hráči tam často nejsou jako na pozici startera, že právě bývají jako často v rotaci, ale jeho statistiky jsou jako velmi dobrý a že to je tak jako velmi zajímavý hráč. Tak to souhlasím s tebou o těch tight endech. To o těch se vlastně, to je taková jako nedoceněná pozice v americkém fotbale. Za mě se přiznám, že vlastně moje úplně nejoblíbenější. Takže se těším na to, jak se jim bude dařit Dalton Kincaid z Utahu nebo Michael Mayer z Notre Dame. Jsou jako opravdu zajímavý jména. A Darnell Washington z Georgia, tak to je úplně jako fyzický, si dovolím říct, hovado. Že to je fakt jako obrovský chlap, který si myslím, že bude jak skvělý jak v blokování, tak v pasové hře. Na tyhle ty tři tight endy jsem hodně zvědavý, ale souhlasím s tebou, mluví se o nějakých 5 až 6 jménech, které by mohly být jako v prvních dvou kolech, což není jako u tight endů vůbec tradiční, to je pozice, která se bere až později na draftu, takže na tyhle ty jména jsem zvědavý, pokud váš tým nemá vyřešenou tuhle pozici, tak si myslím, že tady by mohl vzít opravdu jako velmi kvalitně. Na druhou stranu, když se podíváte na tight endy v NFL, tak ty nejlepší byly braný později. Málo který elitní tight end byl braný v prvním kole, se přiznám, že jako vlastně Travis Kelce, třetí kolo, že George Kittle byl až v pátém kole, Rob Gronkowski, to samozřejmě líp, ty víš, ale myslím, že druhý kolo, jestli druhý kolo. No, takže tam řada v podstatě to, a naopak si pamatuju, že byl třeba OJ Howard, borec, že v Lions teď byl tradovaný, Hawkinson tradovaný do Minnesota, to byla 8. draftu a ani jeden jako úplně nenaplnil tyto, tak jsem na to zvědavý, na tajden si přiznám, že to budu, říkám, je to moje oblíbená pozice a zároveň letos si myslím, že jich hodněkrát uslyším, možná už právě v tom prvním kole, tak na to jsem zvědavý. Máš ještě něco na závěr draftu, co bys tě přidal, máš třeba nějaký jméno, na který jsem zapomněl, který by mohlo překvapit? Takhle, já si myslím, že je vždycky strašně důležitý ten draft a obecně pokud koukáte nebo budete koukat na draft poprvé, tak brát to vždycky s rezervou, protože ono opravdu i to, jakým způsobem většinou ten přenos funguje, tak to vypadá, že co hráč, to budoucí člen síně slávy, ale naopak ten draft a zvlášť to první kolo, tam ta úspěšnost je strašně nízká a většinou ty týmy, ty dobrý týmy jsou schopní si ty talenty najít v těch dalších kolech, takže to první kolo je takový jako hodně o show a najít tam ty generační hvězdy, to je jako sice pravda, nicméně ta úspěšnost je v obecném měřítku strašně nízká a naopak ty nižší kola potom, tak jak jsi zmínil u tight endů v podstatě, tak takhle ono to funguje, dá se říct, u většiny pozic, takže nedávat tomu úplně dramatickou váhu, protože je pak strašně populární jako dělat rozbor, který tým vyhrál draft a který tým prohrál draft, ale což jako pár hodin po draftu je v podstatě jako nesmysl, takže za mě jako vždycky je potřeba brát to s rezervou, užít si ty příběhy hráčů, kteří se prostě probojovali až do NFL z různých prostě sociálních vrstev a z různých příběhů, takže to je za mě mnohem důležitější, než to se poměřovat, který tým vyhrál draft, to mi vždycky přijde strašně usměvný. Jo, myslím, že jsou to naprosto souhlasím, myslím, že ty hodnocení jsou zbytečný a v prvních letech, co jsem sledoval NFL, tak jsem to žral, vždycky jsem si to úplně tisknul, pročítal jsem si to a měl jsem radost, že pokud dostal Chicago samý Ačka, nebo naopak jsem byl úplně zhroucený z toho, když dostali Cčka, Dčka, ale ono to většinou bylo naopak úplně opače, když si draftovali Kevina Whitea, tak dostali Ačko a borec pak v podstatě na sedmičce wide receiver nikdy moc nehrál, bo to teda zapříčení hodně zraněním, ale prostě to hodnocení opravdu smysl nemá. Mě vlastně na draftu, co nejvíc baví je to, a jak už jsem zmiňoval, zase nejsem takový, že bych sledoval college, podívám se na pár taky těch nejvýznamnějších zápasů v sezóně, jinak jako to nesleduju, nemám nějaký oblíbený tým, ale mě na tom nejvíc baví to, že vlastně se tak člověk poprvé jako seznámí s těma hráči, že tam vidí. Jo, je to prostě je to show, to v tom je NFL prostě nejlepší, umít dělat jako dobrou show, někdy vidíte ty hráče na pódiu, někdy vidíte prostě soukromí doma, vidíte jejich reakce, jo, ty rozhovory, no tak to je většinou trošku slabší, ale prostě asi jako užívám ten večer a taky jako nemám rozhodně nějakou citovou vazbu, nebo že bych si prostě oblíbil nějakého hráče a byl pak naštvaný, když ho ten můj tým neveme,
Prostě je to o tom, naopak třeba mám nějaký hráč, který mi je sympatický a kvůli němu pak tomu týmu třeba přeju. Tý následující sezóně sleduju ho, protože prostě mě zajímá, jestli jsem třeba si říkal, jo, trefil jsem se, ten hráč má velký potenciál, nebo naopak jsem byl úplně mimo a v podstatě ten hráč je pak takový jako trochu bast. Takže pro mě to jako show, baví mě to sledovat a myslím si, že se na to určitě radíme spolu, nebo budeme se na to oba dívat a určitě pak ten, tam je to první kolo, který nejzajímavější, tak určitě pak po draftu zhodnotíme. Já myslím, že to je pro dnešek všechno, že jsme, to jsme si tak naplánovali, draft jsme probrali, Jalena Hurtse jsme probrali, máš ještě něco úplně na závěr? Ještě možná takový drobný upozornění pro lidi, kteří budou sledovat první kolo živě, přece jenom je to v nočních hodinách, tak buďte připravený na variantu, že 3 hodiny čekáte, až váš tým bude draftovat, potom tradenou ten pick pryč a můžete jít spát bez jakýhokoliv hráče, takže být opravdu připravený na to, že draft je poměrně specifická akce, zvlášť pokud to sledujete z pohledu jednoho týmu. Tohle platí hlavně samozřejmě pro ty týmy, které jsou na nějaký 28 až 31, že občas jdou jako z toho prvního kola do druhého, do třetího, že naberou nějaký draft pozice navíc. Samozřejmě u týmů, který jsou jako v top 20, tam bych to úplně nečekal, že by v tom prvním dnu nevzali. Nevzali to, ale je pravda, že třeba loni jsme viděli, že zajímavý trade jako Philadelphia pro AJ Browna. Nebo tak, což byl velmi jako významný, jeden z posledních nejvýznamnějších momentů toho draftu. Takže jsem na to jako zvědavý. Já si přiznám, že si radši jdu spát dřív a pak si dám budí, že si prostě užívám celý ten draft jako od prvního piku až po ten poslední, bez ohledu na to, říkám, jaký můj tým, jakýho hráče veme. Prostě mě to baví, přijde mi to zábava po Super Bowlu, je to fakt opravdu asi nejdruhá nejoblíbenější, v podstatě druhý nejoblíbenější den celý tý sezóně. Radíme, díky moc za názory. Taky díky. A my se uslyšíme, jak už jsem zmínil, po prvním kole draftu určitě zhodnotíme, jak, no ne, jak kdo nadraftoval, ale spíš jako kdo kde skončil, jak se hlavně rozebrali quarterbacki, jestli Indianapolis Colts si vybrala svého mladého quarterbacka, jestli Houston naopak šel radši cestou třeba defenzivního hráče nebo nějaký ofenzivního tekla. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Každopádně moc se těšíme a brzo se zase uslyšíme. Ahoj. Mějte se, ahoj.